Na kopolištích a přehradách v Česku už možná brzy začne tonoucí zachraňovat speciální plovák. Ve Spojených státech nebo v Asii už ho lidé znají. Říká se mu záchranný oblouk a dokáže sám dojet k tonoucímu a odvést ho ke břehu. Umí ale i k tonoucímu třeba dopravit záchranáře. Není to záchranný kruh, člun ani boje. Je to prostě něco mezi tím. Záchranný oblouk. Je vyvinut pro profesionální užití. To znamená pro záchranné jednotky, vodní záchrannou službu, pro jednotky policie, městské policie, po případě armády. Mohou ho použít i lodě na místo klasického záchranného kruhu. Má v sobě dva silné elektromotory, díky kterým dokáže jet po hladině rychlostí až 20 km v hodině. K jeho řízení jsou potřeba jen dvě páčky. Jedna ovládá rychlost, druhá směr. Jeden člověk tak zvládne hodit plovák do vody i dopravit ho k tonoucímu. Díky GPS se přístroj sám zvládne vrátit po stisku jediného tlačítka. Signál má dosah až 1 kilometr. Je těžký se toho udržet? Ani já. Oblouk uveze až 4 lidi. Dva se mohou chytit madel, další dva středové hrazdy. Jedním může být i záchranář, který se tak snadněji a rychleji dostane k tonoucímu. Oblouk dokáže jet proti proudu i vlnám. Může být hozen do vody z výšky až 20 metrů, to znamená třeba z mostu nebo z paluby lodi. Zatím ho používají americké pobřežní hlídky a asijští hasiči, kterým pomáhá při práci na březích řek, jezer a moří. Čeští záchranáři se s ním teprve seznamují. Dálkově ovládaný záchranný oblouk je zajímavá nová technologie, která by mohla doplnit současné záchranné prostředky a mohla by uspíšit tu záchranu toho člověka v nesnázích. Jestli by pro nás byla využitelná, tak to bychom museli nejdřív otestovat a pak bychom se rozhodli, jestli v tom využití vidíme nějaké pozitiva nebo ne. Každý rok se v České republice utopí na 200 lidí, až 20 z toho jsou děti. Věra Millerová, Televize Nova.